Stroje. Hybná síla lidstva. Na nich dnes závisí převážná část ekonomiky a vlastně i nás samotných. V současnosti se totiž s pomocí strojů vyrábí téměř vše kolem nás, dokonce i samotné stroje. Prakticky všechny věci kolem nás mají nějaké šrouby, ozubená kola, hřídele nebo jiné strojní součástky. A právě ty musí někdo vymyslet, naprojektovat a uvést do provozu. Maturitní obor strojírenství připravuje pro práci budoucí strojírenské techniky. Ptáte se, co takový strojírenský technik vlastně umí? No, zjednodušeně dokáže navrhnout a zrealizovat výrobu na strojích. To znamená, že ovládá vše od přípravy a organizace strojírenské výroby až po její plynulý průběh a kontrolu. A jak probíhá například navrhování takového strojírenského výrobku? Tato konstrukční kancelář patří jedné renomované české firmě, zabývající se výrobou moderních CNC strojů. Na samém začátku je zadání, požadovaný tvar. Ten konstruktéři přenesou do výkresu, okótují je a je z toho 2D výkres. Ten vypadá takhle. Až jsou navrženy všechny požadované součásti stroje, poskládají se do sestavy. Dnes se často používají 3D modely, které jsou prostorově srozumitelnější pro lidskou představivost. Strojírenský technik může také provádět kontrolu již hotových výrobků. Často mu v tom pomáhá přístroj pro prostorové 3D měření. Ten umožňuje s obrovskou přesností proměřit rozměry výrobku. Všechny zjištěné rozměry pak musí kompletně souhlasit s výrobní dokumentací. Žádná odchylka neunikne. Měřící přístroj můžete spatřit v různých velikostech a provedeních. V tomto obřím pro skutečně velké výrobky nebo v tomto menším pro měření menších částí. Princip 3D měření mají stejný. Všechny potřebné znalosti a dovednosti lze získat v maturitním oboru strojírenství. Třeba zrovna na této škole. Docela by mě zajímalo, co právě řeší. Vypadají všichni velmi soustředěně. Pojďte, zeptáme se přítomného učitele, který právě něco vysvětluje žákům u projekčního plátna. Já právě studentům vysvětluji takový úvod do praktického používání digitálních čisticových měřidel, která umožňují automatický přenos dat do počítače. My už dneska nemusíme psát naměřená data třeba na papír nebo do nějakého protokolu, my je automaticky můžeme tímto způsobem archivovat, vyhodnotit, uložit a tak dále. Já tady dělám rotační dílec, který jsem si nakreslil jsem si profil. A ten jsem orotoval, udělal jsem si tam díry, nějaké zkosení a zaoblení. A teď vlastně dělám technický výkres k tomuto dílci, aby se to potom dalo vyrobit. Po vysoké škole bych chtěl zůstat v oboru, protože mě tam ten obor baví a rád bych to dělal i v budoucnu. Teď v hodině kontrole měření měříme strojní součásti v programu MER. Načítá to přes tu elektronickou posuvku. Rovnou data, měřená data rovnou do počítače. Spousta věcí jsem se naučil, hlavně o tom strojírenství a budu na to asi v dobrým vzpomínat. Po škole bych nejradši šel ještě na nějaký kurzy obrábění, něco se přiučit navíc. Modelu vlastně součást nebo tuningovou součást na auto, abych ho vylepšila tak, jak se mi bude líbit. Dělám teďka sestavu převodovky, kterou jsme vlastně dostali zadanou, měli jsme ji kompletně celou navrhnout, jednotlivé součásti nakreslit ve 3D, sestavit a zanimovat. Se školou jsem maximálně spokojený, naučím se tady spoustu věcí, myslím si, že výuka je tady fakt dobrá. Určitě ve strojírenství zůstat chci, rád bych zkusil ještě nějakou vejšku. Je to studijní obor, čtyřletý obor, zakončený maturitou, čili maturitním vysvědčením.
A v oboru jde v podstatě o to přenést myšlenku ve vlastní výrobek. Výrobky musí být za prvé funkční, to je důležité, a za druhé taky musí být hezké, aby nás zaujaly. No a to je poměrně dlouhá cesta. A ta cesta se dá dělit na několik etap. Začínáme designem, k tomu máme prostředky, které umí vytvořit vlastní model vyrobitelný. Pak umíme vytvořit programy pro CNC stroje a pak umíme samozřejmě vyrobit. Takže touto cestou naši studenti projdou. A co po maturitě? Možností je spousta. Můžete pracovat na různých pozicích, od konstruktérů přes mistry až po kontrolory výroby. Kromě strojírenských podniků si můžete najít práci i v energetice, dopravě, v zemědělství a podobně. Samozřejmě spousta absolventů také volí další studium na vysoké škole, obvykle v nějakém strojírenském oboru. Co se takhle zeptat jednoho z absolventů oboru? Ať slyšíme hlas přímo z praxe. Obor strojírenství mě naučil samostatnosti a dobře mě připravil na studium na vysoké škole. Tímto oborem se dá určitě uživit, stačí se jenom trochu snažit. Práce mě baví a je to práce různorodá, modelování ve 3D, nemá chybu. Pokud vás obor zaujal, dozvíte se o něm více v informacích, které jsme pro vás připravili.